obřadní síni obecního úřadu v Čížové se v sobotu 17. října sešlo spoustu lidí. Všichni chtěli přivítat do života ty nejmenší obyvatele obce. Na podzimní slavnostní vítání občánků se vydali nejen rodiče se svými přírůstky, ale také celá řada příbuzných. V obřadní síni nezůstalo téměř ani jedno místečko k sezení a všichni netrpělivě čekali na slavnostní okamžiky. Tak budeme vítat 9 dětí, mám narozeno 10, ale to jedno bohužel jsou rodičáky nemocné. To vítání probíhá klasickým způsobem, to znamená u nás netradičně. V 10 hodin je obřad tady v obřadní síni a ve 2 hodiny odpoledne potom sázíme, nebo rodiče sázejí stromy do aleje otců. Kromě toho netradičního sázení stromů v aleji otců, připravili jste ještě nějaké dárky pro své nové obyvatele? Tak ty dárky jsou pouze symbolické, vidíte, že jsou to plyšové hračky, nějaká hotovost drobná, kytička, knížečka, takže spíše symbolické záležitosti. Vážení rodiče, milí hosté, vítám vás v obřadní síni obecního úřadu Čížová, obce, která je domovem nejen vaším, ale i vašeho narozeného dítěte. Školáci mají také při vítání občánků důležitý úkol. Jejich vystoupení naznačuje, co všechno se děti za pár let naučí. Máme takový tradiční program, který v podstatě opakujeme při každém vítání občánků. Je tam samozřejmě nějaká ukolébavka, protože tady máme malé dětičky, pak je tam krásná básnička. A závěr té slavnosti potom uzavřeme takovou veselou pohádkovou písničkou. Starosta Čížové všechny přítomné přivítal a popřál jim do života jen to nejlepší. Každá rodina pak svého potomka uložila do kolébky a rodiče se mezi tím zapsali do pamětní knihy a pak převzali od obce prostřednictvím starosty dárky. Dojemné chvíle si užívali rodiče, ale také babičky, dědečkové a další blízcí příbuzní. Čížová má momentálně 1150 obyvatel a dětí se tady rodí dost. Jste spokojený s tím, jak se vám tady rodí děti a kolik vám přibývá nových občanů? Tak samozřejmě, že jsme, protože každým rokem počet obyvatel obce přibývá o 20 až 30, když musím říct, že to spolu s tím přináší některé problémy, a to například s kapacitou mateřské školky a základní školy. Takže my jsme před 3 lety navyšovali kapacitu mateřské školky a v příštím roce už budeme opět rekonstruovat a dělat další třídu mateřské školy. Na děti v Čížové prostě myslí. Vítáním občánků to začíná, školkou a školou pokračuje a rodiny se tady mohou užít s dětmi i při dětských a sportovních akcích. Někteří rodiče nám po slavnosti představili svoje děti, třeba 6měsíční Aničku, a pověděli nám také, jak se jim v obci daří. A vidím, že to je vaše druhá ratoles. Ano, to starší je Davídek, tomu je 2,5 roku. No a jste oba dva z Čížové? Původně odtud nepocházíme ani jeden, takže tady jsme se vybrali, líbilo se nám tady, tak jsme tady postavili domeček a líbí se nám tu, jsme spokojení. A jak se vám líbí tahle ta čížovská tradice vítání občánku? Líbí se nám to tady, pěkné. No a ještě otázka pro tatínka, zúčastníte se odpoledne sázení stromů v aleji otců? Samozřejmě, že jo. Máte připravený a vybraný nějaký vlastní strom nebo spolehnete na to, co vybrala obec? Asi budeme spolíhat na to, co vybrali. A ještě se vás zeptám, jak se vám tady v Čížové líbí, jak se vám tady žije? Je to tady moc hezký. Nesměla chybět ani společná památeční fotografie, která uchová vzpomínky na slavnostní den. Obzvlášť na holčičkách bylo vidět, že se rády fotografují už od kolébky. Jmenuje se Denisa a je jí 5 měsíců. Jste oba dva z Čížové, žijete tady dlouho nebo jste náplava od někud, že jste se přistěhovali? Já tady žiju celý život.
A tatínek? Já jsem z Písku, klasicky. A tatínka se zeptáme, jestli odpoledne taky se zúčastní toho sázení stromov, ale i otců. Ano, zúčastním se. A jak se vám líbí tenhle ten zvyk v té Čížové vítání občánku? Jo, určitě je to krásný zvyk. A my přejeme podle dobrého zvyku všem dětem i rodičům hodně zdraví, štěstí a vzájemné lásky.